Všechny účastníky 7. ročníku cyklistických táborských okruhů přivítal v oblíbeném sportovním areálu Komora silný vítr a teplota, která se pohybovala těsně nad bodem mrazu. Mladé závodníky, statečně bojující v tradiční soutěži základních škol, hledá se mistr světa, to ale nijak neodradil. Takhle viděl svou účast vítěz nejstarší kategorie 9. tříd Matyáš Fiala. Tak gratuluju k vítězství. Děkuji moc. Klatovy nejsou úplně táboru blízko, tak jak ses tady ocit? No tak přijel jsem na pár tréninků už včera dopoledne a jen tak si zatrénoval tady s klukama, abych s nima byl co nejvíc. Vidím, že máš dres tady místní, takže seš členem tady od týmu nebo? Jo, teďka od nového roku, tak jsem začal jezdit tady za táborský tým a myslím si, že je to tady skvělý. Tak jo. To zázemí tady příjemný asi? Určitě, je to tady skvělý, skvělá parta kluků a i dobrý materiál dostáváme, takže jsem moc spokojený. Jsi měl už nějaký úspěch o víkendu, tak jsi celé to navázal, když to nějak přiblížit? No určitě byl český pohár horských kol, v sobotu byl eliminátor a v neděli normální cross country v Kutný hoře. A jelo se mi tam moc dobře, tak jsem vyhrál oba dva dny. Tak jo, super, díky, jak se dáváš. Jedním ze zmrzlých, ale dobře se bavících diváků byl i starosta města Tábor, pan Jiří Fischer. Pane starosto, zima, jak se zdá, nekončí. Jak jste se těšil na letošní cyklistickou sezónu? Myslíte na to letní nebo na to zimní? Spíš na to letní. Jasně, že se těším, protože to bude mít takovej volnej průběh až na ten evropský šampionát. Takže samozřejmě ten bude i vrcholem. Myslím teď evropský šampionát cyklokrosu. Ta letošní sezóna je taková trošku z pohledu táborský cyklistiky, nějaký ten měsíc dřív. Jak se vám líbily výkony závodníků letos táborských cyklokrosových? Já jsem to sledoval letos hodně nárazově, spíš teda buď v televizi nebo v novinách, nebo nějakým takovýmhle způsobem. Myslím si, že se potvrdilo, že je dobrá sázka na ty mladý kluky. Tak samozřejmě, že vždycky v tomhle nějakou roli třeba zranění nebo nějaká nešťastná náhoda. Nedá se to asi paušálně nějak takhle pojmenovat. Ale když už třeba vypadli některý ty matadoři, tak je fajn, že to jenom na nich to nezávisí. Závod hlavních kategorií se na zkráceném okruhu jel na 65 kol a byl započítáván i do plzeňského seriálu Giant League. Zatímco kategorii žen vítr doslova odfoukl z balíku hned v prvních kolech, souboj mužů se dlouho odehrával v hlavní skupině. I přes velkou početní převahu Sparty v ní dominoval Vojtěch Hačecký z týmu Elkov Autor. Pokus o únik se vydařil teprve v polovině závodu. Ve skupině byl Martin Boubal, Tomáš Okrouhlický, Jirka Nesveda a již zmiňovaný Vojta Hačecký. O vítězi tak bylo rozhodnuto. Čtveřice po několika okruzích dojela balík a zbývalo jen rozluštit tajenku, kdo Vojtu doplní nastupních vítězů. Nakonec si v posledním spurtu zajistil třetí místo Spartan Nesveda a druhé místo uhájil Martin Boubal z příbramského týmu Fanny Gastu. Vítej Hačecký, dnešní vítěz. Byla to dost silná převaha od začátku i z toho balíku, i potom v tom úniku.
Ty jsi se tak nějak připravoval ten závod, nebo to bylo? Ne, vůbec. Vzal jsem to tréninkově vlastně v rámci tréninku. Přijel jsem sem na kole z Prahy, i když dneska nepřál vítr, takže celá cesta byla po větru, krásně to mazalo. Ale přesně jsem se přijel, měl jsem už se v nohách, vůbec jsem nevěděl vlastně, jak to budou a tak dále, že jsem Martin Poupal je silný. Jirka Nesvěda v těch sportech vždycky byl silný a pořád ještě je, takže já jsem si spokojený vlastně, jak to celý šlo od začátku opravdu. Já jsem sem přijel, že chci vlastně jenom sportovat, pak když jsem viděl, že opravdu tam nějaká ta větší převaha je a nemusím mít takový strach, jak jsem začal vyslačit na pedlo, aby jsme jeli pryč a aby přece mi ten tréninkový proces postoupil z dalšího, takže maximální spokojenost dneška. Naprosto vyčerpávající, děkuji. Jiří Nesvěda. Místo druhé, CK Příbram Fany Gastro a Martin Hebal. A vítězem se stal pro dnešek skvěle připravený Vojtěch Hačevský a Autofalfer Cycling Team. Dalším podnikem Giant Ligy bude 26. dubna plzeňský závod Grand Prix Baxant. Na jih Čech se populární tour vrátí k druhému klání táborských okruhů ve středu 17. května. Takže pan inženýr Jiří Fischer si promluvil se, že už v té zimě nemusí je vyndávat z kapec, což je poráda, tomu závidím. Pan inženýr Radekouba také předal ceny, také ho slávou na ruce a šupci na kapec. Kluci, vám gratulujeme a těšíme se, že se přijdete do Tábora podívat i příště, což je 17. května letošního roku na druhý díl táborského kruhu. Ještě jednou, potleskáte, promiňte, velkého